Ahoj, je tu další díl našeho seriálu. Vítejte, ať už sledujete přednostně na herohero.co/Petr Horký, anebo na audiopodcastu, anebo případně na YouTube. V rámci cyklu Co se děje se světem se tentokrát role otočily. Zpovídal mě můj filmový kolega a parťák, egyptolog Miroslav Bárta. To by člověk neřekl, kolik věcí jsme si neřekli, dokud nebyl důvod natočit tento rozhovor. Petře, ahoj, hezký večer do Beskyd. Ahoj Mirku, zdravím tě, uzdrav. Dneska je to taková zvláštní situace, protože jsme si vyměnili role, já si to užívám, mně se to líbí a budu zpovídat já tebe. Pro ty z vás, kteří se díváte na náš rozhovor, tak Petr Horký je můj, nebo jsme vzájemně už několikaletí souputníci, kteří studují to, jak se mění svět. Každý k tomu máme svůj odlišný přístup, o kterém mluvíme také hned na začátku ve filmu Civilizace. A myslím si, že nebude špatně, když řeknu, že Petr Horký má za sebou obrovskou kariéru, které on sám říká cestovatele. Je to dnes, kromě toho, že nadále cestuje, je polárník, miluje zimu, což moc nechápu. Došel na severní i na jižní pol, přešel Grónsko, tak pomalu nemá už kam chodit. Je to režisér, kterému jenom takhle utekl český lev za jeho celovečerní film Století Miroslava Zikmunda. A tak bych mohl ještě pokračovat, ale myslím, že snad jsem vystihl alespoň část podstaty tvého já. Tak pokud tam něco zásadního chybí, tak se omlouvám, můžeme doplnit v průběhu rozhovoru. První otázka, která se samozřejmě týká civilizací, společností na svém světě. Ty jsi se vydal do světa velice brzy z Brna na začátku 90. let. Jaké byly ty první cesty tehdy po světě a je něco, co by si chtěl zmínit, co představuje velký rozdíl mezi tvým tehdy a tvým dnes, pokud jde o to, jak zažíváš svět kamerou a jako pozorovatel? Je, určitě ano. Ještě předtím se musím ti poděkovat za to hlučné uvedení, jaké jsi mi dopřál, a vážím si toho, že jsi nás označil za souputníky v tom hledání vývoju kolapsu a růstu civilizací. Opravdu si toho nesmírně cením, jenom k tomu fakt musím dodat, že mám ve velké úctě prostě tvoji vědeckou práci a s tou vůbec nemám ani v nejmenším odvahu jakkoliv soupeřit. Když vnímám i pro ten film jako cenné to spojení nějakých mých praktických zážitků a toho, co prostě vidím na tom světě, a to spojení s tím zase, co vyvádáš ty, takže tam ať v tomhle tom je jako jasno, že já jsem, jako umím se přihlásit za to, v čem si myslím, že jako mám jasno a co umím, a rád se chlubím tím, že jsem tě nutil do toho, aby sformuloval pravidla, ale to vůbec jako nijak nesouvisí s tím, že bych snad měl odvahu atakovat jako tvoji vědeckou erudici, takže tam ať je v tomhle tom zřetelno, ne vůči tobě, ale vůči divákům, my dva spolu v tomhle máme naprosto jasno, tam si myslím, že problém není. A teď už k té otázce, kterou jsi mi položil. Já si myslím, že tam jsou dvě změny, dvě asi klíčové změny, které zažívám a pozoruju. Jedna z nich je, že si myslím, že ještě na začátku těch 90. let minulého století fungovalo to, že byla místa světa, kam se dalo relativně snadno dostat a kde přitom ještě ten turismus neměl podobu hotového produktu, kde to ještě nebylo tak, že by bylo jasné, oni turisti přijedou, chtějí vidět toto, tak my jim to nabídneme, oni za to pak zaplatí až tyhle ty peníze. Kdežto v dnešní době mám pocit, že i když se člověk vydá
já nevím, k různým indiánským kmenům do Amazonie, do Severní Ameriky, když se člověk vydá prostě za různými lovci, když se vydá na Papuu Novou Gvineu, tak na mnoha místech, opravdu na drtivé většině míst, už ti místní obyvatelé znají turisty, vědí, co chtějí fotit, vědí, jak chtějí, aby to vypadalo, a nezřídka se děje to, že ten místní domorodec, když ví, že přijíždí turisté, tak svlíkne džíny, sundá prostě tričko z nějaké globální produkce, rychle na sebe hodí bederní roušku a sedne si k ohni, který před chvíličkou rozdělal, zapalovačem a tuhým podpalovačem, aby to hlavně rychle blaflo, a tváří se jako, jak je děsně domorodej, protože ví, že pak z těch turistů těch peněz vyrazí víc. Tak to je jedna věc. A druhá věc, kterou nosím v hlavě hlavně poslední dobou, tak mně přijde jedno z témat, které spolu probíráme v tom filmu, tak to je pozice elit a nějaká ztráta důvěryhodnosti elit. A mně připadá, že přes to cestování jsem se dostal k pohledu z opačné strany. Co tím myslím? Když jsem já začal cestovat, tak byly jako globální mistři nebo globální stařešinové cestování, jako Reinhold Messner, jako Thor Heyerdahl, jako Jacques-Yves Cousteau. A to bylo tak nějak globálně bráno, že to jsou ti velcí mistři, za kterými je dílo a prostě souvislá práce, vzdělávání se, a kterých si všichni vážíme. A tihleti stařešinové odešli, nebo odcházejí. Já si myslím, že poslední dva takový stařešinové jsou David Attenborough a právě Reinhold Messner. A vlastně teď už po takových stařešinech není poptávka, jako nikdo na ně není zvědavý, aby teďka někdo jako byl v něčem nejlepší. Ne, teď chceme dobře, letos budeš velký mistr ty. Teďka je nějakou dobu velké ESO Alex Honnold, prostě horolezec, který bez zjištění onen slavný Oscarový film, jak vylezl prostě El Capitán. Fajn, ale pro hromadu lidí najednou už spousta horolezců říká, Alex Honnold, to není pro mě, víš, to už je show. A najednou se hrozně hraje hra na to, aby nám tady hlavně žádná elita nevyrostla. Abychom si je hlavně jako potlačili, protože jsme si přece všichni rovni a já ty hory taky miluju a možná jim rozumím víc než on. A mám takový pocit, že tady ten jako nechuť k autoritám a nechuť k elitám a nechuť k tomu vůbec o někom říct, toto je frajer, k němu vzhlížím, od něj se učím, takže přerůstá i do drtivé většiny ostatních oborů. A tam si myslím, že je velký problém i té nelegitimity elit, že vlastně velmi často lidi hledají někoho, komu jednorázově dají krátkodobou důvěru výměnou za to, že on je baví, než aby si lidi jednak dali práci najít toho, kdo tu práci opravdu umí a někam s ní došel, ale taky, aby přiznali, že ho obdivují a že vědí, že tak dobří nejsou. A já si myslím, že to se odráží i v tomhle oboru, i v tom cestování, v té filmařině. Tohle mě eminentně zaujalo, tohle pozorování, protože ty dlouhá léta studuješ i svět médií, informací, a ta relativizace nejen hodnot obecně, ale právě těch elit, té legitimity, je něco, co je hodně aktuální, co zažíváme. Teď jsme viděli odstup Borise Johnsona, jeden příklad za všechny. Čemu to ty připisuješ? Protože je to skutečně jedna zřejmě z charakteristik naší doby. Já si myslím, podívej, jeden z klíčových momentů, spolu jsme se o tom xkrát bavili, vyprávění ve filmu je protiklad a změna. A já se obávám, že tohle to přerostlo do komunikačního jazyka úplně na všech úrovních a že vlastně dochází k tomu, že tím pádem i volič, i běžný člověk, právě když určuje tu autoritu a vybírá si toho, koho bude uznávat, takže ocení někoho, kdo to jako změní. Třeba krátkodobě, a není ani nutné, jak a jak moc dobře, a kdo nabídne kontrast. A zas nemusí být tak nutné, že ten kontrast bude ku prospěchu, když ono se to, když tak za chvilku vystřídá, anebo vždyť ono to je jedno, kdo tam nahoře sedí. Konec konců i ten příběh nástupu amerického prezidenta Donalda Trumpa je, když pominu diskuze o tom, nakolik se do toho zapojili Cambridge Analytica a ruští influencři placení vládou, když tyhle ty hypotézy nechám úplně bokem a budu se zabývat čistě vystupováním, právě tím mediálním obrazem Donalda Trumpa, tak on ty volby v podstatě vyhrál na své zábavnosti, na své změně a na svém kontrastu.
Na začátku, to je xkrát, dá se to dohledat, New York Times o tom psal, a to byli ostří kritikové Donalda Trumpa, že na začátku ho všichni brali takového jako komického, zábavného chlapíka, kterého zařadili do těch svých televizních show proto, aby se mu lidi smáli. Jenže najednou ti lidi mu ty hlasy posílali, protože o něj nechtěli přijít. Najednou to vlastně víc byla reality show, než delegování mých občanských práv na někoho jiného. Tam, takže v těchto zdrojích bych hledal tu změnu a ty příčiny. A otázka je proč? Toto teď se dopustí. Tím přišel, jo? A je to opravdu jako jedna z velkých zásadních věcí a co mě eminentně trápí, je právě to, proč, kde je ten kořen tady toho trendu. Je to proto, že třeba jsme přišli o posledních desetiletích o všechny velké myšlenky, které vlastně svým způsobem zklamaly, a lidi vlastně už nechtějí být zklamaní, nechtějí žádné velké ideály, protože vědí, že selžou. Nebo prostě chceme být, nebo žijeme v době, kdy chceme být baveni a platí takové to lidové, že zážitek nemusí být vždy pozitivní, ale hlavně ať je silný. Já si zase sáhnu do svých zkušeností, abych tady se nepouštěl do nějakých úplně jako utržených hypotéz, protože na odpověď na tu otázku se opravdu musí opřít o tvrdá data sociologických výprůzkumů. Tam prostě si jinak nepomůžeme. Abych odpovídal na to, na co se ptáš mě, právě z mé pozice, tak bych řekl, jednu příčinu určitě vidím v tom, že si myslím, že, a teď teda se fakt nechci rouhat, jo, a vlastně strašně rád bych se mýlil, ale mně se to vysvětlení pořád vrací prostě v myšlenkách a jiné mě nenapadlo, že prostě jak ta euroamerická civilizace velmi dlouho neprošla opravdu těžkou krizí, neprošla nějakým těžkým válečným konfliktem a my jsme vlastně nikdo nebyli nuceni si doopravdy sáhnout na dno, a tím se nechci dotknout nikoho, kdo má opravdu extrémně těžký život, koho potkávají osudové rány, to je strašné, to je těžké, ale to není statistické pravidlo, to je jen statistické procento. Tak zkrátka, když člověk není v tom přímém kontaktu s nějakým reálným ohrožením a s nějakou praktickou nezbytností, tak ji začne podceňovat. Co tím myslím? Když já na své polární výpravě ztratím spacák, tak vím, že umřu. Takže si prostě každý den dávám extrémní pozor na svůj spacák. Než jedu na výpravu, extrémně pečlivě vybírám, v jakém spacáku budu spát. A prostě vím, že to je pro mě věc přežití, věc života a smrti. Nebo rizika ztráty života. Ve chvíli, kdy jedu na Trump do Jihlavy nebo na Vysočinu, tak když ztratím spacák, no tak 3 dny budu klepat kosu v dešti a pak na to budu vzpomínat v hospodě příštích 10 let, jak to bylo jako hustý. A já se bojím, že celá ta naše euroamerická civilizace už přestala jezdit do poláru, ale jezdí furt jenom na Trumpy na Vysočinu. Jestli tady tahle ta moje metafora je jako pochopitelná. A v tomhle ohledu si pořád jako říkám, že celý ten covidový příběh a vlastně, co se týká tedy dopadu na nás ve střední a západní Evropě, tak dokonce i ta šílená válka na Ukrajině, je od osudu zatím stále velmi laskavé připomenutí, abychom začali zpátky uvažovat prakticky a reálně a při vědomí skutečných životních a osudových dopadů našich rozhodnutí, protože my jsme obvykli. A fakt si myslím, že ten covid přes všechny ty strašlivá zbytečná úmrtí a přes všechny ty hrůzy bylo z hlediska opravdu jako toho, co může napáchat globální pandemie, takové jako poplácání dítěte po zadečku, aby se probralo a neběhalo po silnici. A teď je otázka, jestli my teda přestaneme dělat ty blbiny jako lidi, jako obecně, a uvědomíme si, že to riziko tu je. A to neznamená, že bychom se začali klepat, strachovat a já nevím, vzývat konec světa, ale to jenom znamená, že si zpátky vezmeme svoji přirozenou autoritu, svoji přirozené právo vládnout vlastním životem a začneme přemýšlet, jaké jsou moje možnosti, jaké jsou má práva, jaké jsou mé povinnosti a na koho je pak taky případně budu delegovat, ať už politicky, anebo v každodenním soužití, nevím, mezi sousedy. To je velice důležitý bod, další důležitý bod, který si otevřel, protože my jsme de facto v posledních letech stvořili společnost, která, nebo ve které všichni vědí, jaká jsou jeho práva,
ale málo kdo už mluví o svých povinnostech. To je asi jedna věc. A druhá věc je ta, že skutečně každá krize, a nemám já aspoň osobně pochyby o tom, že teď v posledních letech ty události de facto ukázaly to, že ten systém svým způsobem je zralý na poměrně zásadní přestavbu. Takže krize je příležitost, to je asi na bílé dni. Když se ohlídneš těch pár let dozadu a srovnáš to s dneškem, myslíš, cítíš, myslíš, že svět se změnil, že jsme na tom rozhraní, kdy spousta věcí, které fungovaly doposud, už asi fungovat nebude a to nové se právě teď v těchto týdnech, měsících tvoří a vznikne něco odlišného, protože často to tak je, že, a mluvíme o tom v tom filmu, že ty změny se dějí skokově, dějí se náhle a dějí se rychle. A možná to, co teď zažíváme, je ta chvíle, kdy se společnost může skokově proměnit, neříkám k horšímu nebo k lepšímu, ale prostě proměnit. Jaký z toho máš ty pocit dneska pozdě večer v Beskydech? Pravidlo skokových změn, to je jedna z věcí, která se mi nesmírně líbí na tom tvém bádání a na tvých objevech v souvislosti s tvým bádáním nad vývojem civilizací. Líbí se mně, že ty ho kotvíš i na paralelách opravdu s přírodním vývojem, že to má prostě přímé paralely i jako v evoluci. Já s tím souhlasím, já s tím poměrně hodně souhlasím. Já si myslím, že ten rozdíl spočívá v tom, že civilizace, které vydržely na naší planetě fakt jako desítky tisíc let, jako jsou Křováci, jako jsou aboriginálové v Austrálii, tak že jsou postaveni na tom, že mají cyklické vnímání času. Jejich snaha, a to je to samé, když jsme točili s Kmanem Vaorany, že jo, v Amazonii, ta jejich vize i dnes, nakolik jsou moderní a pozměnění, je pořád stejná. Oni v ideálním případě chtějí každý rok prožít stejně, mít stejný koloběh ročních období, stejný koloběh období bohatosti nebo dosahu a možností a období nějakého hladu nebo nějaké nouze, jak se to každoročně opakuje, období dešťů a období růstu. A vlastně pro ně by takový zásah, taková změna mohla být devastující a v mnohem také je, jak to ilustrují právě třeba příchody, ať už misionářů, cesty do pekel jsou dlážděny dobrými úmysly, anebo těžařů, kde tam už je to peklo prostě ve své naprosto čiré podobě. Kdežto ta naše civilizace je lineární, ona prostě pořád je živená tou touhou jít dopředu, vyvíjet se, měnit se, větší zisky, trvale udržitelný růst, rozvoj. A pro nás ta změna není příznakem katastrofy, ale je příznakem toho vývoje. Prostě, abych jako puboš mohl být dospělý, tak se musím pohádat s rodiči. Ti indiáni na to mají institut prostě iniciace, kde se to pojmenuje, kde se to zachytí. Protože oni zůstávají zase koncentrování v tom chodu dokola. My koukáme dopředu, změním to, posunu to, zbořím to, předělám. A já vlastně, nakolik oba dva zažíváme poslední 2-3 roky, zvýšenou pozornost v našich sociálních bublinách, našich přátel. Předtím se nám furt zechtali, co to točíme za bláznivý film, a pak všichni začali chodit a říkali, hele, o čem to přesně je ten film? Mohl bych kousek vidět, nepůjdeme si popovídat? A najednou začali vnímat křehkost toho našeho systému. Tak pro mě je hrozně důležité, že si myslím, že existuje víra, že ta krize, která je na spadnutí, nebo která už se děje, nemusí být devastující, ale může být posilující, může být očistná. A to je přesně to, ten náš dovětek nebo ten přídavek k tomu názvu Dobrá zpráva o konci světa. Já si skutečně myslím, že svět, tak jak jsem ho já zažíval posledních 20-30 let, nebo jak jsme ho možná všichni zažívali, takže končí. Už nikdy nebude stejný svět jako před covidem, už nikdy nebude stejný svět jako před ruskou invazí na Ukrajinu a nastupuje svět nový a já zatím věřím, že jako lidstvo docela jsme schopni obstát. Vědci napříč celým světem byli schopni sdílet své výzkumy na léčbu covidu. Zatím to vypadá, že
aspoň ta euroamerická část světa je schopná spolupracovat na podpoře Ukrajiny a na snaze zastavit prostě imperiální agresivní válku, kterou jsem si fakt myslel, že s koncem druhé světové války jednou navždy z lidských dějin zmizela, ale zjevně ještě tu zkušenost potřebujeme znovu, abychom byli zralejší, nebyli jsme dostatečně zralými jako lidstvo. Takže já jsem přesvědčen, abych konečně odpověděl na tvoji otázku, že ano, svět, tak jak jsme ho znali do roku 2019, skončil a už nikdy nebude. A teď nastávají změny, které mohou být očistné. A nesmírně moc si přeju a upěnlivě se tím utěšuju, když mi někdy popadnou chvíle úzkosti, abych věřil tomu, že nejsme v pozici konce 20. a začátku 30. let v Evropě, kdy se v salonech hovořilo o psychedelických výletech a duchovní zítřenosti lidí a jak teď jsou připraveni přijmout nového lídra a tím lídrem tehdy byl Hitler. Já tu zítřenost vidím kolem sebe, ezoterické kruhy mnohdy velmi pomatené, mnohdy velmi objevné a sebezpytné. Nechci se zase úplně dotknout všech ezoteriků. Jistota? Ne, ale tak já mám mezi ezoteriky i pár přátel, kterých si vážím, byť třeba zdaleka ne se vším u nich. O čem mluvíš? A tak mám pocit, že vlastně ten rozhodující moment přijde teprve, že to nebyl ani covid, není to ani útok na Ukrajinu. Ten rozhodující moment bude, jestli my uvěříme, že ten osud máme v rukou my. Všichni. Člověk má pocit, Steve Jobs o tom hovořil ve svém nejslavnějším projevu na Stanfordu. Otočeno zpátky to vypadá, že osud byl nevyhnutelně jasně nalajnován a musel jít tím směrem, jak nakonec šel, ale to vůbec není pravda. A když si člověk připustí, že ani americký prezident žádný, ani Biden, ani Trump, ani Obama neví, co se stane, když někam pošlou vojáky, když na něco řeknou tvrdé ne, nebo naopak vstřícné ano, že ten svět se skutečně tvoří a peče teď, hned. A v dnešní etapě lidstva a vlivu lidí na sociologické průzkumy a podle toho priority politiků je tak veliký, že ten svět skutečně pečeme my a on není dopředu vymyšlený. On bude takový, jaký ho uděláme. A já si myslím, že právě ten rozhodující moment nastane až ve chvíli, kdy buď uvěříme všem těm lhářům a s odpuštěním rozesíračům a řekneme si ne, všechno zničit, zbořit, zkazit, všichni mě lžou, nic není pravda, všechno jsou to lháři a svině a bestie, a pak se fakt stane velký průser. Ano, jestli budeme schopni očesat to špatné a nalézt to funkční, na které jsme možná už zapomněli. Já jsem se rozkecal, promiň. Ne, to je úplně v pořádku, já za to děkuju. I když se obávám, že divákům nakládáme víc a víc a budeme to muset v zápětí nějak odlehčit. A už vím dokonce jak. Nicméně určitě souhlasím s tím, že ten svět se změnil a v tomhle ohledu si myslím, že jak covid, tak současná agrese Rusů na Ukrajině nejsou žádné příčiny, ale jsou to vlastně spouštěče, které odhalují to, jak ten systém de facto už funguje špatně, jak je vyčerpán. A mě zaujalo, a je to napůl vtip, ale není to tak míněno, a to tvoje zmínění těch lidí, kteří destruují a tak dál, ale svým způsobem, oni se chovají energeticky, protože něco ničit, pochybňovat je energeticky mnohem méně náročné, než něco budovat. Jo, tak svým způsobem ty lidi jenom dodržujou nějaký zákony. A jak mluvíš o těch změnách, tak já si myslím, že je důležitá ještě jedna věc, a taky o ní vlastně podprahově mluvíme v tom filmu, je přesto, že všechny civilizace a kultury jsou různý, nedají se vlastně vydávat jedna za druhou, každá je originální, unikátní, nějakým způsobem vznikla a vyvíjí se nebo vyvíjela. Takže těch 7 zákonů dneska je skutečně možná v oblasti výzkumu společenskovědního ten nástroj, jak těm věcem možná rozumět líp a myslím si, že oba můžeme říct, že jako autoři toho filmu, nebo já jako autor té teorie, to už je jedno, tak vlastně přesto, že nám to trvalo tak dlouho, říkali jsme si, aby nebylo dobře, tak v tuhle chvíli, aspoň před premiérou 12. 13. října tohoto roku, to vypadá, že
ten film vystihl tu podstatu, což by pro nás určitě bude zadosti učinění. Ale teď to odlehčíme. Střih, vrátíme se zpátky do 90. let. Ty jsi měl obrovské štěstí, říkejme tomu náhoda, nemusela být to být náhoda, možná to byl osud, strávit spoustu dní s lidmi, kteří skutečně představují nadčasové myslitele a řeklo by se dnešním pojmoslovím i lídry. Natáčel si s Todem Heyerdahlem, natáčel si s A.C. Clarkem. Jaký to bylo setkat se s lidmi, kteří skutečně zosobňují moudrost a časový, nebo nadhled nadčasový? Mirku, já s dovolením se ještě musím vrátit k tomu, co jsi teďka říkal, úplně zkusím to krátce. Pro mě já... Pro diváky, vidíte, bude jenom hůř a hůř. Ale zvyšujeme laťku. Ne, já už se pokusím nebejt jako květnatej a rozšafnej. Mně připadá, že teď ten film opravdu přichází ve správnou chvíli. Ať už nám na konci se všichni vysmějou, že to je úplně pitomý a hloupý, anebo naopak nad tím bude někdo přemýšlet. Pro mě nejdůležitější je, aby vznikla polemika. A tam jeden jako z kruciálních momentů vzniku toho filmu, a za to ti chci vlastně teďka poděkovat, já jsem ti to vlastně takhle nikdy přímo do očí neřekl, že jsi šel do té formulace těch 7 zákonů, protože já tam vnímám to, že pro mě, který jsem akademicky takovýhle mravenec v rámci svých bádání a toho, co prostě provádím na školách, když mě něco čtu a studuju, dnes kvůli jsem tam někde učím, tak to je bezvýznamné proti tomu, když akademik tvého rozměru direktivně naformuluje 7 pravidel, kdy se dáváš určitým způsobem v šanc, že prostě nějací kolegové, kteří to třeba nedosáhli ani půlku co ty, se začnou zviditelňovat tím, že je budou popírat. A tam já si totiž myslím, že je těžiště toho filmu, že ten film není proto, aby to lidi zkoukli a řekli, ty Vogo, to je pravda. Ne, to je proto, aby to lidi zkoukli a řekli si, moment, počkat, to si nejsem jistý. A aby začali přemýšlet a polemizovat. Ať nesouhlasí. Ať řeknou, že jsme se spletli, ale v čem a kde? Ať řeknou, ten pan profesor, egyptolog, to já si nemyslím, to je ono. To je nejlepší výsledek. Jako, jo. A moc si vážím toho, že jsi do tohohle rizika šel. Jo. Že prostě já teď vidím, jak v těch komentářích v tom videu bude, to si to navzájem dva chlapy pochvalují a přitom to nikdo neviděl. Čert to vem, ale myslím si, že tím jsi šel do velkého rizika. Ty jsi mohl bez problému zůstat schovaný za clonu mnoha velkých citací a člověk by si říkal jako divák, on asi ví, ale člověče, já nevím co. Teď se to pojmenovalo. A když se mě ptal na ta setkání s těmi velkými vědci a s těmi velkými osobnostmi, já tam vidím to, že nikdo z těch, jak jsem na začátku použil ten příměr stařešinů našeho kmene, nikdo z těch stařešinů vlastně nebyl vejtaha. Všichni, když zjistili, že jsem na ně připraven, že vím, o čem se chci bavit, že vím, proč chci potkat toho konkrétního člověka, tak si vždycky udělali čas, vždycky je to zajímalo, vždycky byli účastní, protože to zkrátka bylo téma jejich života. A když viděli, to je úplně jedno, že kluk prostě z východu, pro ně východu evropského, českého nebo československa tehdejšího přichází a má v hlavě jasno, o co mu jde, tak to přivítali a tu energii poslali zpátky. Já jsem se až před pár lety dozvěděl, že mám vlastně největší kolekci rozhovorů na světě s Thorem Heyerdahlem a teďka se domlouvám s vnučkou Thora Heyerdahla Liv a dáváme dohromady vlastně knihu, která by měla být na několika místech světa právě té ich formy Thora Heyerdahla, kdy on sám rekapituloval svoje dílo a svoje vize do budoucna a kde právě hovořil o svých obavách, abychom objevili, jak udržet naši civilizaci v chodu. Pamatuju si A.C. Clarka, kde jeho agenti mě v podstatě vyhodili a řekli, mistr Horký, obáváme se, že mistr Clark na vás nikdy v životě nebude mít čas. A najednou mi přišel dopis rukou nadepsaný od A.C. Clarka, kde on sám mi napsal, já jsem si četl, co točíte a přijeďte. A tam byl tehdy parádní, že v tom jeho vnímání světa to bylo, hned jak budete na Sri Lance a v Kolumbu, tak mi zavolejte a nějak se domluvíme, uděláme si čas. Pro mě tehdy mít letenku na Sri Lanku byla jako investice, která se plánuje rok dopředu.
tak jsem ji takhle fakt naplánoval, přijel jsem tam a z nějakého polorozpadlého telefonního automatu v Negombu jsem mu telefonoval, takhle jsem měl úplně jako rozklepanou ruku s tím sluchátkem, tehdy ještě telefonní sluchátko, to bylo studený konečky prstů a opravdu nakonec to zvedl osobně AC Clark a říká, to jste vy, no přijďte. A hodinu jsme si povídali, prostě 2 hodiny jsme tam pak chodili a povídali jsme si o světě, o životě. A přitom na začátku to otevřel tím, že řekl, to byl takový fascikl tiskopisů, říkal, tady jsou má tisková prohlášení za poslední rok, buch s tím na stůl. Jestli máte otázku, která tam není pokryta, tak se ptejte, mám 10 minut. Kde to bylo tehdy? To v něm. Máš potuchy, co je s tím jeho krásným útočištěm, baráčkem, s obrovskou knihovnou dneska, kdy, jak asi všichni vědí, čtou, Srí Lanka zažívá velmi těžké, jestli možná nejtěžší období ve své samostatné existenci? Souhlasím s tím, že možná teďka ta krize je dokonce horší období, než byla občanská válka mezi Tamily a Sinhálci. Já jsem tam ještě během občanské války byl několikrát a ta země zdaleka nebyla vyloženě země ve válce. Teďka Srí Lanku mám rád, je to v podstatě něco jako můj druhý domov, mám tam řadu přátel. Někteří z nich jsou velmi aktivně zapojeni v tom protestním hnutí, někteří z nich už opustili Srí Lanku a jsou jinde, někteří i v České republice a jsem tomu rád, že jsou v bezpečí a v pořádku. A ten dům, ve kterém žil A.C. Clark, Leslie's House, přímo kousek od centra Columba, tak o jeho osudu absolutně nemám tušení. Samotného by mě to zajímalo. A nad Srí Lankou je mi smutno. A zase v okamžicích úzkosti si říkám, pevně věřím, že to není předobraz toho, co čeká podstatnou část světa. Až oni hráli letadlo s půjčkama, a my hrajeme letadlo s přeceňováním papírků, kterým říkáme peníze. Jim už to prasklo, nám to ještě neprasklo. Ale ono to praskne. To se nedá přefukovat do nekonečna. To a až to přijde, tak si moc si přeju, abychom neměli podobný příběh ve velkém, jako mají teďka na Srí Lance. To si pamatuješ sám, když jsme spolu jeli točit na Rapanui na Velikonoční ostrov, jak nám starosta Pedro Paola říkal, my jsme to tady na tom malém ostrově už všechno zažili, ale vám z toho velkého světa se těžko chápe, že vás se to týká úplně stejně. No snad neměl prorocký vlastnosti. Petře, děkuju tady za ty úvahy, koukám na hodinky, mluvíme skoro už půl hodiny, což je zhruba ten formát, co chceme, ale přesto si neodpustím ještě poslední otázku, která nebude vědecká a nebude nějak hloubavá, ale když se podívám na ten náš krásný modlej svět, na tu planetu, jsou ještě místa nebo je místo, kde jsi nebyl a kam by si opravdu chtěl zajet, dokud můžeš? Je něco, nějaký místo, který tě opravdu láká, nenechá tě spát, přitahuje tvoji pozornost? Je takových míst několik. Chtěl bych se vydat po svaté hoře Kailáš, což je v Číně, nebo to je v Tibetu, ale který kontroluje Čína. A Čína je zatím stále neprodyšně uzavřená, takže to je nereálné. Chtěl bych do Bhútánu vidět v praxi to, co se tam děje. Mně se letos poštěstilo s projektem Sinofon u Palackého univerzity, kde mám tu čest spolupracovat na juniorní vědecké pozici, se dostat do Mustangu, což bylo jedno z mých velkých vysněných přání to zažít a musím říct, že ta realita předčila moje očekávání a moc rád bych se chtěl podívat. Ty jsi to zapomněl? Ne, já přemýšlím, jestli to tím nezakřiknu, víš, já zastávám takové pravidlo, že když člověk má nějaký velký sen, tak o něm nemá mluvit. To úplně respektuju. Když to řekne, tak se to pak jako pokazí, a tak já to neřeknu. Mám jedno vysněné místo, kam bych moc rád chtěl a věřím, že se mi to může podařit a je to jedno souostroví, které je na východě Indonésie. A jsou to dvě země, které se o to souostroví dělí, nebo o ten ostrov dělí, a kde ta místní civilizace těch místních lovců a sběračů se vyvíjí velmi dramaticky a velmi rychle. A mně se to líbí jednak proto, jak to je dobrodružné místo,
ale taky proto, že to je místo, kde velký antropolog českého původu Leopold Pospíšil dokázal, že myšlenky komunismu jsou zcela nesmyslné a nemohou se opřít o reálné vědecké pozadí. A tak bych byl, tak jsem zvědav, jestli tam na místě zjistím, že ta důkazní společnost ještě existuje, alebo už definitivně zmizela. Možná bych řekl, že díky pobytu na tom místě Leo Pospíšil, zakladatel antropologie práva na Jilské univerzitě, napsal právě nádhernou knížku o antropologii práva tady toho kmene. Když jsme byli televizní pořad, by jeden z nás, asi ty, zahlásil Modříš vědí a položil otázku, kdeže to místo je, jak se ostrov jmenuje. Ale my nejsme televizní pořad, my jsme něco jiného, ale v každém případě ti moc děkuju za ten čas o svém volnu. Přeju ti ještě krásný zbytek večera, podle mých nepublikovatelných informací bude ještě asi dlouhý, tak doufám, že bude dlouhý a příjemný a že volba červeného vína dopadla dobře. A vám, přátelé, přejeme hezký večer a všichni určitě přijďte aspoň jednou na náš film Civilizace. Dobrá zpráva o konci světa, protože, jak řekl i jeho režisér, nejde nám o to vás přesvědčovat, ale vybídnout přemýšlení o světě trochu jinak a možná k převzetí větší zodpovědnosti za to, jaká naše budoucnost bude. Takže to byl možná zase trochu akademický, složitější konec, nicméně Petře, ty chceš ještě něco říct a pak já už to ukončím. Já to zhodím, jak ty se během toho našeho povídání dovolával toho odlehčit to, tak já to zhodím. Ty jsi říkal, modří už vědí, já jsem že uváděl kdysi před 100 lety soutěž Hibab Hop, ze které tahle ta věta je. A jeden můj kamarád mě řekl, už nikdy neřekneš nic slavnějšího, než je hláška modří už vědí. Mě to tehdy strašně štvalo a pak mě to vlastně vysvobodilo. A já jsem si uvědomil, že ať dělám cokoliv, tak opravdu s touhle hláškou soupeřit nebudu. Takže mě to dalo svobodu, i když jsme dělali tenhle ten film, vždycky, když jsem někdy měl pocit, že fatálně musí být něco formulované, definované, uzavřené, tak jsem si říkal, kámo, co se to snaží. Ne. To stejně bude mít takový příběh a takový osud, jaký tomu dají diváci, zda nad tím budou chtít debatovat, a když jo, tak budu rád, a když ne, tak to je prostě život. Stejně nic většího, než modří už vědí, už nikdy neřeknu. A jak říká další náš kamarád, historik Martin Kovář, všechny scénáře jsou rozepsané a platí to zcela jistě o tom, co děláme my. Takže ještě jednou, Petře, díky za tenhle rozhovor, za tvoje myšlenky a vám všem přejeme krásný večer a určitě přijďte na film ještě jednou. Hezký večer, ahoj. Mirku, děkuju, buďte zdraví, ahoj. Díky za poslech, díky za každý like, díky za odběr a hlavně za podporu na herohero.co/Petr Horký. Ahoj.